Zdravím vás u dalšího videa. Dneska točím video kvůli dvou důležitým věcem. První z těch věcí běží tady vzadu za mnou a je to nový klip, který spouštíme za, já vám to řeknu přesně, za 72 minut, premiéra za 72 minut, Slza sobě blíž. Je to klip k písničce Sobě blíž, není to nová písnička, je to písnička z alba. A není to vlastně ani single, je to jenom takový meziklip, který jsme pro vás natočili. Zároveň s tím klipem spouštíme ještě jednu věc, což je ta druhá věc, o které chci mluvit. A to je předprodej vstupenek na naše třetí turné, k třetí desce s názvem 3. A tu se jmenuje taky 3. Samý trojky. Ale teď už teda se pojďme podívat, jak vznikalo tohle, co tady běhá za mnou. Takže takhle jsme natáčeli klip Sobě blíž. Jak už jsem říkal, není to single, to znamená, že ta písnička nepůjde do rádií, ale je to vlastně takový jako mezi klípek, mezi žárem a dalším singlem, který vyjde v létě, nebo koncem léta. My jsme chtěli k ní vytvořit klip, protože je jiná, je to trošku jiná písnička než všechny ostatní na té desce a vůbec než všechny ostatní, co jsme kdy vytvořili. A ona i tematicky je dost jiná. Když jsme ji složili na jednom z takových našich jako skládacích session s Oliverem, což je producent, který tu písničku produkoval a složili s náma, tak jako já už jsem cítil, že potřeba té písničce dodat trošku větší hloubku i v tom textu, protože je taková temná už jenom při tom poslechu. A já jsem si právě vzpomněl na jedno období, který zachycuje taky ten klip vlastně. A je to období oslav nového roku, tak 5-6 let zpátky možná. Nový rok, Silvestr, to je období, kdy se všichni scházejí, bavějí se, popíjí, slaví. A já jsem měl nějaký zvláštní období, vlastně nechápu do teďka, co to bylo, ale prostě jsem cítil potřebu být sám. A u mě to je zvláštní, protože já jsem člověk, který já potřebuju kontakt s lidma. Už třeba jenom to, že teď kvůli tomu blbýmu koronaviru se jako nemůžem potkávat a nemůžem koncertovat, tak mě to strašně jako štve, protože já potřebuju ten kontakt a tenkrát ale jsem cítil, že potřebuji naopak být sám a bylo to strašně zvláštní. Ten pocit jsem neznal, nevěděl jsem vůbec, co se mnou děje. To jsem popsal v tom textu, té písničce. A to, co jsem cítil, to by i jako mělo být nějakým způsobem zachycený v tom klipu, tak mi dejte vědět, jak na vás ten klip působí, co to ve vás vyvolalo. A teda ta druhá důležitá věc, o které jsem chtěl mluvit a je vlastně ještě zásadnější, je to turné. Já doufám, že se tam s váma všema potkám. Je to 7 zastávek po celé České republice a ať bydlíte kdekoliv v této krásné naší zemi, tak si myslím, že máte možnost nás vidět, protože hrajeme všude možně. Koukněte dolů do popisku, tam budete mít odkaz na ticket portál, kde si můžete koupit vstupenky a hlavně vlastně je to první možnost, kde nový písničky z nový desky slyšet naživo, protože do té doby teď přes léto pojedeme pár akustických akcí, nazvali jsme to akustický víkend. Tam uslyšíte sice některé nové písničky, ne všechny, ale hlavně uslyšíte zase akusticky v trošku jiný podobě, ale v té první parádě uslyšíte až na turné, takže to je jako, myslím si, že ten nejhlavnější důvod, proč dorazit, proč se tam s náma potkat. No, takže koukněte do popisku, zároveň si teda mrkněte na ten klip, který teď už, když koukáte na to video, tak je online. No,
A to je asi tak všechno, co jsem vám tady chtěl říct, tak já se budu těšit u dalších videí, mějte se zatím fajn a vidíme se. Zatím čau.